Jsme kojoti. Kojoti. Kojoti jsme, skupina kojotů, která fetuje ponokvašky. Já bych si řekl, že skupina kokotů o 105 hraje kojoty. Kojoti vstek! Nad řekou se snáka! Za lupem jít! No to je jasná páka! Pusekla jsem! Jo, se na to maká! Jdem! Tak to poslední to bylo úplně trošku. Šlo by to dělat podle tý hudby. Zároveň si to vyznačuje tím, že je strašně soustředěný na práci, kterou za chvilku bude odvádět. Jo, takhle já už to chápu, ona je to nepráce. To řekli jen tak, aby to vypadalo, že něco chápe, ale není to tak. Odkud ty jde? Koukni se na něj! Vidím. Ale kde se to vzal? Ty jsi nechal spuštěný můstek, co? Jako já teda ne? No tak asi nechal, když já taky ne. Hele, to se Kudlovi líbit nebude. Přece jsem nepřiplaval. Já? My? No. A my prok. Yeah. Yes, lots of beers and girls. Ha, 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 yeah.